ja pani Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji učitě. Dobrý večer. Asi jste zachytili stejně jako já tu aktuální zprávu, že, která je svým způsobem samozřejmě tragická, kdy ty dva lvy napadly svého majitele, chovatele a ten člověk kvůli tomu zahynul a ty lvy museli zastřelit. Jak jsem se ale dočet z těch informací, které k tomu jsou, tak on k tomu ten majitel trošku spěl, protože ty zvířata choval, jak si řekl bych, velmi neodborně. Na druhou stranu hned se ozvali, jak jsem čekal, řada lidí, proč zastřelili ty lvy, který napadli toho majitele, ale oni ho zastřelili, je zastřelili, protože chtěli zachránit toho majitele. A říkal jsem si, no tak to je tragédie, a trošku jsem přemýšlel o tom, jak je možný vůbec pěstovat u nás, nebo chovat lvy u nás. No, protože představa, že soused si pořídí lva, nevím, jestli by mě to jako uklidnilo. Jako třeba v noci, když řve ten lev, tak myslím, že mě to narušilo spaní. A zjistil jsem, to je daleko volnější, než když máte psa. Na psa jsou předpisy, vodítko a tak dále. Na lva to není, protože na to se nějak nemyslelo, že budeme mít lvy a půmy, to se nedivím, byly důležitější zákony, než jakovat šelmy volně. A na druhou stranu, oni jsou na to nějaký předpisy, ovšem s podmínkou, že se zaregistrujete, no to skoro nikdo nedělá. A abyste neměli pocit, že tady dělám z komára velblouda, v Česku je v současné době chováno 230 lvů a z toho 30 v zoologických zahradách. Jsme lví velmoc možná. Možná vás uklidní, že pum, jenom 170.